To jezdila rychle dovnitř. Vytáhnu si, proč je otevřeno? Nejde, že by se vrátil. Dané, jsi doma? Slovo jsem tě nepýtal. Není doma. A ty dveře se musím taky dát. To je škoda. Ty vzpomínky na něj, ty jsou nejhezčí. Jdu si přečíst knížku. Je ta živná létaže. Mám hlad, musím se jít rychle najíst. Už je hodin taky. Kouknu se sem dočest do ledničky. Co bych si vzal? Třeba kuře si vezmu. Dobrota. A jdu spát. Dobrou lidič a dobrou dana. Tyjo, ta práce byla dlouhá. Kdo to je? Jako pozdě večer. Čau. Čau, Dané. Letě se zvrátil. No. Kde jsi byl tak dlouho? V práci. Jsem nevěděl. Tak co, teďka teď já mám 2 práce už. Už 2, jo? No. To je dobrý. Máme mi víc peněz na víc baráků. No. Ale zatím jsou ještě bez baráku, zatím byli jenom v hotelu. Teď bydlíš se mnou, ty. Já vím. Ty máš nějakou krátkou paměť, viď? Jo. Tak Až jdi moc spát. krátkou. No, tak jdi spát, je už pozdě večer. Jo. Už to paměť zapomínám, protože já pořád myslím na tu práci. A dobrou. Jo, dobrou. Kdo tam prudí? Nebudeš. Aha, jo, tady. No. Chceš čokolád? A mí. Hej, já mám maso, ty ne. Já mám maso, ty ne. Já mám k tomu chleba, ty ne. Já taky, ty ne. Já mám něco lepšího, co ti nedám. A co? Já chci nahoru převlíct. Jsem do práce, tak se jdu taky převlít. Dobře, zase jdem v práci až do večera. Jo, Simone, tak já jdu do práce, jo. Tak čau. Čau. Simone, No. já zapomněl, kde tu práci mám. Ty máš tak velkou krátkou paměť, jo? No víš, tak já mám tak krátko, že nevím fakt, když jsem si nechal včera ty peníze. Typo! Co jsem se chtěl bát? Pojď, já ti ty klíče bys měl mít tady v jedné z těch čestek. Máš možná. Čau, Simone. Čau. Já jdu do svého pokoje.
Dobrou. Bro. Já bych mě neviděl. Tak? Já se podívám, kde je věcko, kde to je. Nebo dobrý. Tak jo. Já mu dám. Já mu nevěřím, že je to pravý Dan. Má samej ksicht. Takhle to funguje. Jo. Tak jo. Takhle to funguje. Co si myslíš, že tady děláš? Tahni! Umím lítat a ty ne! Jež! Nic mi neuděláš! Ah! Ah! Cipně! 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 Teď by on mi zničil střechu! Cipně, nejsi pravej Dan!